Nejúspěšnější slovenská zpěvačka v České republice, Kristýna. Kristýna vyráží na své velké české turné Hore Hronie Tour 2013. Kristýna vystoupí v Praze, Ostravě, Liberci, Hradci Králové, Klatovech a v mnoha dalších městech u nás v Česku. Ty největší hity jako Hore Hronie, Pri oltáři, Stonka, V sieti ťa mám, Jablčko a taky aktuální hit Rozchodový reggaeton zazní za doprovodu její kapely. Nenechte si ujít vystoupení Kristýny na jejím Hore Hronie Tour 2013. Vstupenky jsou již v předprodeji za super cenu v síti Ticketstream a v obvyklých předprodejích. Generálním partnerem Hore Hronie Tour 2013 je společnost Exchange, váš devizový partner. Hlavním mediálním partnerem je KISS Radio. Více informací o koncertech na www.kristinamusic.sk. Ahojte, teším sa na vás.